Zdarec, já zvedám ranec. Dneska vás vítám u reportáže z závodu, který byl řečen v minulém videu, což byla až 20. května. Byl to závod o nejsilnějšího Čecha. Tenhle ten závod v Aši pro mě hodně znamená už jenom z toho důvodu, že to byl první závod, na který já jsem se přihlásil a který jsem odzávodil v roce 2019, amatérskou část závodu Strongman Aš. Tam jsem si to tak nějak zamiloval. Zároveň to je pro mě i závod, kde jsem zažil nějaký určitý pády a nějaký určitý zestupy, ať už to bylo právě hnedka rok potom, v roce 2020, kdy já jsem si už myslel, že na to tak nějak mám, a tam mě to hezky zkosilo, skončil jsem snad až na nějakým úplně tragickým 13. 15. místě. Bylo to zároveň i pro mě nějaký období, kdy jsem si říkal, jestli vůbec na to mám. Zároveň to bylo nějaký to covidový období, kdy se začaly zavírat posilovny a měl jsem opravdu takový na vážkách, jestli s tím sportem pokračovat nebo ukončit. Nakonec vyhrálo srdíčko a vyhrálo to, že ten sport mám fakt strašně rád. Zároveň i do tátový práce právě přišly ty řemenice, které můžete vidět v těch videích, jakožto moje kotouče, a to tak nějak odstartovalo i tu moji posilovnu. Takže v tom roce jsem si začal vytvářet s tátou nějakou tu vlastní posilovnu, tu vlastní mučírnu, a dokázalo se mi právě v roce 2021, a teď nevím, jestli jsem řekl ty roky správně, ale v roce 2019 byl první závod, 2020 byl zkažený závod, v roce 2021 jsem tam přijel připraven právě už z mojí posilovny a dokázal jsem tam umístit se na třetím místě. Bylo to třetí místo, a tak nějak jsem v tom roce 2021 fakt viděl, že na to tak nějak mám. V tu dobu jsem i získal právě profikartu, nebo prostě stal se profesionálem. V roce 2022 jsem do Aše opět přijel v strašlivém stavu, opět jsem skončil na nějakým takovým neúplně dobrým místě, a myslím, že to bylo nějaký 10. A teď právě byl rok 2023, závod o nejsilnějšího Čecha, závod, na který jsem se připravoval 15 týdnů, závod, který pro mě znamenal opravdu hodně, a závod, na který jsem byl připraven zatím nejlíp, co jsem byl. Určitě jsem teďka nejsilnější, co jsem kdy byl. A bych jsem se s vámi právě chtěl podělit, jak ten závod probíhal, jak to vypadalo, mám právě nějaký videa, takže vás tak nějak vsunout do té atmosféry až 2023. Tak začal bych tím, jak už jsem právě říkal, tak Aš je prostě skvělý závod, pořádá ho Česmír Šíma, což je silácká legenda, jelikož Česmír Šíma sám závodil na vysoký úrovni spoustu let. Tak ten závod prostě má vypadat tak, jak já bych si závod jako představoval. Fakt je to skvěle připravený, zároveň se mi hodně líbí ta myšlenka, že závodník neposílá nic za startovné, jelikož prostě Česmír ví, co všechno ta příprava stojí. Zároveň je prostě opravdu o nás skvěle postaráno a i ta ašská atmosféra má jako hodně do sebe, diváci tam jsou skvělí a je to prostě parádní závod, který je akorát škoda, že je až úplně na konci republiky. Tak a teďka už teda k samotnému tomu závodu. Já tady mám takovejhle zabijácký tréninkový deník, kde mám napsaný určitý poznámky, abych všechno říkal správně a všechno tak, jak bylo. Takže bylo zaregistrovaných 12 závodníků v profilize, budu se teda bavit jenom o profilize, protože v té jsem závodil. Což bylo 11 českých závodníků plus jeden polský závodník. Mně doteďka není úplně jakoby plně jasný, proč vlastně tam polský závodník byl na závodě o nejsilnějšího Čecha, ale budíš. Zbral jsem to zároveň i prostě jako nějakou šanci se ukázat právě i zahraničnímu závodníkovi, zároveň porovnat síly i s polským závodníkem. Polský závodníci jsou vždycky prostě o krok dál a jsou opravdu na vynikající úrovni. Mám tady sepsaný právě všechny ty jména veškerých závodníků,
takže byl to Václav Miláček, Radek Rosa, Martin Horký, Tomáš Sýkora, Štěpán Bystřinec, Pavel Zadražel, Lukáš Svoboda, Matyáš Fuňok, Ondřej Fojtů, Lukáš Bebř, polský závodník Robert Cirvus a moje maličkost. Z Minska přijel 200 cm vysoký a 200 kg vážící Luboš Klinecký. Ještě bych se rád vrátil k tomu polskému závodníkovi Robert Cirvus. Já ho tak nějak jako hodně lehce merčím právě z té nějaký polské scény. V životě jsem ho neviděl jakoby na nějakých velkých světových závodech, ale musím říct, že na ty světové závody ten frajer fakt jako si myslím, že patří. A mám tady právě i určitý pak ke konci srovnání, jelikož a protože ten celý závod byl inspirovaný závodem o nejsilnějšího Brita, Britain Strongest Man, v tomto roce, který se odehrál, takže tam je poměrně hezký srovnání, i když určitý disciplíny jakoby nesedějí, tak si myslím, že se to dá právě hezky poměrně porovnat s tím světem, což byl i nějaký určitý záměr, si myslím, i pana Šímy. Co se týče ještě toho Roberta Cirvuse, tak já akorát vím, že závodí jako spoustu let, dokonce minulý rok měl i, že si zkusil jako MMA zápas, kde zmlátil frajera a zase se zpátky vrátil ke strongmanu, to je taková jakoby zajímavá událost, co se týče života Roberta Cirvuse. A teďka už se teda dostanu k nějakým disciplínám, budete mít vždycky i nějaký video, ne jenom mě, aby to nebylo takový až extrémně jako egoistický, ale snažili jsme se natáčet i nějaké jiné závodníky, abyste opravdu měli co největší prožitek z celého závodu. Mezi jeho záliby patří rodina a stržování. Mrtvý tah byl uspořádán tak, že byly dány osy 300, 320 kg, 340 kg, 360 kg a 380 kg. Myslím, že to fungovalo tak, že když jste nějakou tu určitou váhu zvedli, začínalo se na těch 300, tak jste mohli pokračovat dál, až jste se dostali na nějakou určitou váhu. Plus navíc ještě se tam počítal čas, jo? Takže co nejrychleji ještě, prostě když byla nějaká váha, s někým jste zvednul stejně, tak se ještě hrálo na to, kdo se dostal na tu váhu dřív a kdo tu váhu dřív zvedl. 300 a 320 kg bylo na Excel osách a všechny ostatní váhy byly na klasických osách, což bylo něco, co bylo jinýho než u Britain Strongest Man. U Britain Strongest Man měli všechno na deadlift osách a z tohohle hlediska to bylo podle mě mnohem obtížnější, zvlášť když se ještě prostě na těch exlosách začínalo. Zároveň mě teda jako přišlo, že ty váhy, co byly řečený, tak tam úplně jako nebyly, že tak jak jsem zvyklý prostě v průjezdu, že tam je o dost víc, tak tady bylo snad ještě o něco víc. Nebo aspoň takový jsem měl pocit a i ostatní závodníci, se kterými jsem se bavil, u mrtvoly byly pravidla klasický, čekat na pokyny. A zároveň tam bylo pravidlo, že se nesmí osa odhodit. Jo, to znamená, že prostě se musí kontrolovaně položit. Což byl lehce jako takový pád v tom závodě. Hnedka vysvětlím, proč, co a jak. Já jsem si vytáhl poměrně dobrý číslo, 7. To znamená, že jsem byl zhruba někde v půlce těch závodníků. Tudíž jsem viděl všechny ty závodníky, kteří šli přede mnou a naštěstí to ještě byly všichni ty nejlepší závodníci nebo ty závodníci, na který já jsem se soustředil. Brněnský Ondra Vojtů ve svých 21 letech váží 165 kg. Měří 187 cm a jeho maximálka na deadlift, na mrtvý tah, který v tuto chvíli vidíte, je rovný 400 kg. Ještě bych tady možná měl vysvětlit nějakou moji taktiku, se kterou jsem tam do toho závodu šel. Já jsem věděl, že nejlepší v tom závodě bude Ondřej Fojtů a Lukáš Pepř a zároveň, když jsem se koukal na videa od Roberta Cirvuse, což možná byla chyba, a viděl jsem, jak prostě poráží Mateuše Kilčikovského, tak jsem si řekl, že asi i ten bude poměrně kvalitní závodník, takže těch tří jsem se chtěl držet na prvních třech disciplínách, což byla teda mrtvola, yoke, axel nad hlavu a na posledních dvou disciplínách běhání a schody síly jsem
jsem považoval za moje velké přednosti a za disciplíny, na kterých jsem si na ně věřil a chtěl jsem je tam urvat a tím pádem se dostat v finálním výsledku před ně. Nicméně se vrátím zpátky k mrtvole. Já jsem viděl, že spoustu těch závodníků, který tahají jako fakt velký čísla, tak měli strašný problém už s tou 320 na tom exlu a 340 zvládnul opravdu málo kdo. Proto pro mě bylo hlavní zatáhnout co nejrychleji z těch 300 a 320 a pak zatáhnout 340. Z tréninku, co jsem tak nějak měl, ještě my jsme nevěděli, jestli ty Excel osy kde budou. Tím pádem já jsem trénoval nějakou tu nejtěžší variantu, což se vždycky pokouším, a což pro mě znamenalo tahat prostě čistě jenom na té Excel ose. V tréninku se mi povedlo zatáhnout 300, 320, 340 poměrně s přehledem a říkal jsem si, že i když bude pak na ose 360, že tam je nějaká určitá šance v závodu zatáhnout. Nicméně tady se mě povedlo teda 300, 320 a 340 už jsem bohužel nezatáhnul. Luboči, jak budeš rady, kyní si? Bylo to pro mě takový jako i lehkej šok do toho závodu. Říkal jsem si v tu chvíli, jakože asi to možná není úplně tak připravený, jak jsem si myslel. Nicméně pak z konečného výsledku, kdy vlastně těch 340 zatáhnul právě jen a pouze Ondřej Fojtů, Lukáš Pepř a Robert Sirvus. A mně se povedlo těch 320 zatáhnout ze všech nejrychlejc, tak jsem splnil čtvrtý místo, takový nějaký ten cíl, který jsem teda na té první disciplíně chtěl. A byl v podstatě teda spokojený, zároveň mě to dalo takový lehkej jakoby kopanec, že těch 340 bylo těžkých pro všechny, takže v klidu. Nějak takhle se to ve mně jako odehrálo. Co se týče tý pokládání osy a to právě, co jsem říkal, že možná v tom závodě lehce zahrálo roli, že se ty osy teda nemohly jako házet, že se museli prostě kontrolovaně pokládat, což u Roberta Cirvuse neproběhlo. Odhazoval všechny osy a bylo to prostě na začátku jasně řečený. Čestmír Šíma mu to říkal ještě anglicky, překládalo mu tam to dokonce i jeho paní, která byla vedle něho, všechno odkýval. Já rozumím nějaký určitý jazykový bariéře, nicméně když je to odkývaný, tak to beru za to, že to prostě pochopil. I u těch samotných pokusů všech mu rozhodčí říkal, že takhle ne. Robert Sirvu stejně tak pokračoval a z mýho hlediska mu ty pokusy neměly být uznaný. A nakonec mu ty pokusy všechny uznaný byly. Já jsem přesvědčený o tom, že Robert Sirvus tam přijel z nás všech nejlíp připravený, byl z nás všech nejsilnější. Nicméně tohle to by tím závodem hodně zamíchalo a z mýho hlediska, i když to může znít nefér, bych ty pokusy neuznal. Jo, může to znít nefér a poměrně i dost nefér právě mi zní to, že všechny ty pokusy uznaný byly. Nicméně to je nějaká moje určitý pohled. Další disciplínu teda byl jouk. Jouk byl na 20 metrů. Bylo to udělané dole, na tom štěrku, poměrně jakoby nerovná plocha, ale všichni měli podmínky stejně jako na té mrtvole. Jo. Váha byla podle mě o něco větší, ale všichni měli prostě váhu stejný. Tyhle ty věci bych asi neřešil. Nicméně se nešlo podle pořadí z předešlé disciplíny, tak jako je to normálně, ale šlo se podle výšky jouku, což bývá taky poměrně častý, ale poměrně častý bývá, že se začíná od nejmenšího, tentokrát se začínalo od nejvyššího, tedy ode mě. Váha byla 450 kg, na jouk bylo natrénováno skvěle. Sami jste mohli vidět video, kde jsem šel i váhu lehce nad. Šel jsem váhu 500 kg s tím, že ten můj jouk je ještě hodně nestabilní. Tenhle ten,
tenhle ten byl fajn, tenhle ten mě seděl poměrně dost a dokázal jsem zapsat čas 17.58, proto tady mám poznámky, aby to bylo co nejpřesnější. S časem spokojený jsem, nejsem, myslím si, že to šlo zaběhnout rychlejc. Myslím si, že jsem i v tréninkách předváděl o dost lepší časy, nicméně čas byl takový, jaký byl, ty nohy tam úplně nějak extra rychle nešly, asi i nějak částí toho povrchu. Nicméně tady jsem dokázal být na třetím místě, což, jak jsem říkal, ze cílu před závody byl splněn. Za mnou byl Ondra s 20.87, který měl časy neuvěřitelný, a když jsem byl právě s ním v Brně, tak jako Ondra s tím lítal úplně jak šílenec, ale Ondra bohužel jak na začátku, tak na konci jak položil a tomu nějaký čas vzalo. Přede mě se dostal Lukáš Pep s časem 15.74 a vyhrál tuhletu disciplínu Robert Sirvus s časem 10.29, což je jako extrémně rychlý. To je jako by hnus, ale jako klobouk dolů. Další disciplínou byl Excel nad hlavu a ten, kdo tak nějak jako sleduje moje závodění, tak ví, že ty tlaky většinou byla taková nějaká moje slabina a byla to věc, na kterou jsem se chtěl teďka hodně zaměřit, hodně jí vypilovat a myslím si, že se mi to povedlo, nebo aspoň v tomhletom závodu jsem si to pro mě jako potvrdil, že ty tlaky už slabinou nejsou. Tady už by to, přátelé, mělo lítat. Jelikož a protože bylo 150 kilo na exlu na opakování do minuty, to je věc, která byla tlaková jiná, než byla u Britain Strongest Man, tam byl Viking Press. A tady bylo teda exl s tím, že se každý opakování přemístění a bylo řečeno, že musíme mít opět stejně jako u té mrtvoly osu celou dobu pod kontrolou, tudíž i při pokládání, jakmile by se to pustilo ze zhora, tak je pokus neuznán. Mně se povedly 3 opakování, s čím jsem byl nadšen, to můžete právě pak vidět u videa. 3 opakování ještě dal Štěpán Mistřinec a Matyáš Huniok. 2 opakování zapsal Tomáš Sýkora, takže jsem měl na disciplíně druhé dělené místo a na prvním místě byl Ondřej Fojtů, Lukáš Pepř a Robert Sirvus, kterým se všem povedlo 5 opakování. Což znamená, že do této chvíle veškeré moje plány se jakoby plnily. Všechno jsem splňoval, na prvních 3 disciplínách jsem se držel těch top 3 a šlo všechno podle plánu, všechno tak, jak by mělo jít. A teď přišly disciplíny, na které já jsem si věřil nejvíc a který jsem chtěl urvat, což bylo běhání. Běhání bylo zase lehce upravené od toho Britain Strongest Man. Měli jsme pneu na 20 metrů, sud na 20 metrů, sud měl 120 kg. Pak tam byly kufry měly být na 10 metrů, 150 kg byly na 7,5 metrů a kříž měl být na 5 metrů, 160 kg přenášení a byl jako kufry na 7,5 metrů, takže 20, 20, 7,5, 7,5. Pneumatika měla mít 100 kg, nicméně hnedka ze začátku závodu nám bylo řečeno, že tam je mnohem hezčí pneumatika a to 140 kg a jestli ji zvládneme, že by to bylo tak nějak jakoby atraktivnější prý údajně. Probíhalo to tak, že první to nedal, druhý to nedal, třetí se na tom zranil, čtvrtý to nedal, pak jsem tam přišel já s Lukášem a s Ondrou, to jsme dali na rameno a Česmír řekl, takže jsme domluvený, tak to jdeme. Takže jsme šli s touhletou těžší pneumatikou, což pro mě bylo ve výsledku asi poměrně i jako pozitivní, já jsem s tou pneumatikou jako problém neměl. Nicméně, ale nevidím, nebo nemyslím si, že úplně divák uzná rozdíl mezi 100 kg a 140 kg, ale to už je zase můj nějaký jakoby vlastní názor. V tomhletom běhání, to běhání jsem měl fakt najetý.
já jsem se cítil v tom tréninku výborně, cítil jsem se rychle, přišlo mi, že prostě ty nohy můžou celý den a závod. Závod byl bohužel jiný. Myslím si, že tady pro mě bylo velký zklamání, jelikož a protože když jsem se koukal zpětně, tak jsem měl ze všech ty mezičasy nejlepší na těch jednotlivých implementech, jak už jsem řekl v tréninku předtím, až teda na toho Poláka, ale bohužel mě u kříže úplně kompletně vyply nohy a zhruba půl metru před cílem jsem tu disciplínu nedokončil. A to mě stálo drahocený body. Vůbec doteďka jakoby pořádně nevím, co se stalo. Ty nohy už tak nějak pořádně nepracovaly na tom jouku, ani u toho exlu nebyly tak výbušný, jako byly normálně v tréninkách. No nebo nevím, co se stalo, jsou prostě slabý, to se asi stalo, jo. Jako asi úplně není nic moc co vymýšlet, ale tohle to pro mě bylo poměrně dost velký zklamání a ovlivnilo to asi nejvíc ten celkový výsledek s tím, že poslední disciplínou byly schody síly. Takže ani schody síly, kde jsem si taky věřil, nedopadly podle mýho očekávání a nedokončil jsem dokonce ani poslední schod s 240 kg. Pro mě tam byl ještě další problém a to, že ta krabička je o něco větší, než byla v Praze, kde jsem právě trénoval schody síly a zasekávalo se mi to o nohy, což je vidět u toho posledního videa, ten poslední schod prostě mě chyběl kousíček, asi podobný kousek jako u toho běhání, abych to tam dostal. Bohužel silově to bylo ale jako připravený velmi dobře. Myslím si, že těch 280 kg by nebyla zase takový problém. Ale zkrátka dobře jsem nedokázal se s tím plně narovnat. A to mě stálo zase nějaký další body. Tím pádem celkové umístění pro mě bylo čtvrté místo. Celý závod vyhrál Robert Sirvus, který vyhrál 4 disciplíny z 5 a na té jedné disciplíně, co byl mrtvý, tak byl druhý, kde ho porazil Ondřej Fojtů na druhém místě a tím pádem nejsilnějším Čechem se stal Lukáš Pepř, na třetím místě Ondřej Fojtů. Čtvrté místo jsem byl tedy já. 39 bodů a čtvrté místo. Luboš Klinecký. Páté místo Matyáš Funil, který předvedl taky skvělý výkony, je mu 17 let a má toho hodně před sebou a je taky výborný. Na pátém místě Lukáš Svoboda a Pavel Zadražil, což jsou velice, velice zkušený závodníci a bylo to vidět jak na tom běhání, tak na schodech síly, kde to právě tak, jak jsem chtěl já, tak oni lehce utrhli na tom běhání. Neběželi nějak extra rychle, věděli, že to bude těžký to běhání a tak jim šlo o to hlavně dokončit, což se jim povedlo a schody síly prostě nedělali poprvé. To bylo vidět. Na dalším místě byl Štěpán Bystřinec, Tomáš Sýkora, který se bohužel při závodě zranil hnedka při první disciplíně, ale i tak celý závod dokončil a za to klobouk dolů. Další místo Martin Horký, Radek Sorosa a Václav Miláček. Co se týče shrnutí celého závodu, pro mě poměrně zklamání. Čekal jsem od sebe lepší výkony, jak na té mrtvole, tak na těch posledních dvou disciplínách. Nicméně přijel tam prostě Robert Sirvus, který byl úplně neuvěřitelný závodník. A tady mám pak ještě srovnání s tou světovou scénou. A nakonec jsem prostě tak nějak zase obhájil to třetí místo toho třetího nejsilnějšího Čecha, co se mně povedlo i minulý rok.
Zároveň i v Aši bylo vyhlášení právě té ligy z minulého roku v Českém svazu silových sportů. A já, když jsem se na to koukal, tak nějak zpětně, tak nějak už se mi to trošku rozložilo, tak jsem, co jsem jako zjistil, tak minulý rok Lukáš Pepře a Ondřej Fojtů pro mě byli poměrně jako nedosažitelný a pro mě to byl hlavně boj o třetí místo. A když se na to kouknu zpětně, na všechny ty disciplíny, tak z tohohle závodu je tak trochu vidět, že možná s nima jako do války jít můžu, že s nima jako bojovat lze. Zároveň, když jsem se pak koukal i na ty závody ve světě, tak by se mě povedlo zhruba nějaký podobný místo, čtvrtý, pátý. Kdyby tam tedy nebyli ty, co byli v Aši, to by mě posunulo ještě právě o ty tři místa dál. Nicméně, co se týče Roberta Cirvuse, tak jsem tady dělal nějaký srovnání na tom jouku, on měl čas, na jouku měl čas 10.29, jak jsem říkal, a ve světových závodech vyhrál Adam Bishop s časem 17.16, což je poměrně podobný čas mě, a Polák ho dokázal na horším povrchu ještě o 7 vteřin seknout na Exlu. Oni teda neměli Excel, měli Viking Press, ale když jsem koukal pak na nějaký závody s Exlu s podobnou váhou, měli teda čas minuta 15 na minutu, tak byl nejlepší výsledek právě těch 5 opakování, které zvládli i tady v Čechách, s tím, že to 5. opakování dal pouze Tom Stoltman a tuším, že by to v tým minutový v tom minutovém času nezvládl to 5. opakování. Co se týče toho běhání, tak ho měli o dost lehčí a vyhrál ho Bishop s časem 40 vteřin. Polák měl čas 40-45 s tím, že bych teda řekl, že by tady toho Bishopa seknul v tom běhání. Schody síly měli taky lehčí s tím, že Polák tady schody síly vyhrál. Myslím si, že se dá říct, že by ten závod Britain's Strongest Man vyhrál právě Robert Cirvus, což je pro mě veliká úcta s nějakým takovýmhle jako závodníkem závodit. Je to pro mě velká motivace, že jsem vlastně závodil se závodníkem, který by neměl problém ve světě, který by se puknul jména jako je Adam Bishop, Gavin Bilton, Graham Hicks a další a další a další. Zároveň Ondřej Fojtů a Lukáš Pevř by se umístili velice dobře. Co to pro mě znamená? Určitě se zlepšit, určitě makat ještě víc. Je potřeba hodně zesílit ty nohy. Zjistil jsem, že ty moje 4-hodinové tréninky jsou asi furt málo. Když jsem byl v Brně, tak prostě normální trénink trval 6 hodin, 7 hodin. Tudíž ještě o něco prodloužit tréninky a makat dál a co bude tak nějak dál. Vlastně pořádně ani netuším, protože na jediný, na co jsem zatím zapsaný, tak je 1. července mistrovství České republiky v Atlasech, ve Vrdech. A pak snad bude Golčů Feníkov, doufám. A pak snad mě třeba napíše nějaký zahraničí, rád bych se koupil do toho Polska, ale tohle to všechno je ve hvězdách, takže já vám děkuju, že sledujete videa, doufám, že vás tahle ta reportáž z Aše bavila. A teď už snad jenom nazvedanou.